Jak to se obuváš, ty kvarová hlavo? Iggy? Já. Ale vy tak, kdo se to sem cpe? Jdeme, pospěšte, Morrisy. Promiň, milá Piggy, ale máš po ptákách. A to na furt. Myslíš? Jo. Tak to těžko. Jeli to. Komu říkáš? Jeli to. Jeli to. Je, hele, pomeje. Tože kde? Je jen jedna slečna Piggy. A to je moi.